Top. Don't speak, no, don't try. It's been a secret for the longest time. Don't run, no, don't hide. Been running from it for the longest time. So many mornings I woke up confused in my dreams. I'd do anything I want to you. My emotions are naked, they're taking me out of my mind. Right now I'm shameless, screaming my lungs out for you. Not afraid to face it. I need you more than I want to, need you more than I want to. Show me. Si moja gwiazda, a sa to nie zda. Si moje zlato, a sa la vista. Si moja gwiazda, a sa to nie zda. Si moje zlato. Ču, frajer se žral krumpa. To je krumice normálne. Dobře. Čo teraz dáme? Triceps. Babek. Alebo si môžem sednúť. Vždyť si ako jednu ručku. A ja si stopím za tebe a... Vydal. No ja neviem, kde vydal. Kde? Kde? Čau. Dva sety. Francouzský plaky. Mbappé. Já říkám píče. Protože baní píče. Si mi hitneš kameru, jak tě hitnu taky. Ale s Pajdou. Vaši liberecké zoo. Jdete do Liberce a dostanete vyprask, když jste na ulici na Street Fight. Jo, okres Solomou musím zakývat předat. Slyšíme to tady. Vašo, kde stáš nosu, pozdravě. Olomouc. Co jsi jel, co jsi jel? 17. Jsi jak Latyslav, ale ten bere 13. Ale... Ničeho faktu. Je plno. Musím jít domů zase. Čure.
Co se dobře, co se dobře. Čau lidi. Nebo nechce mu dovolit. Chtěl bych vám říct, ať chodíte cvičit, je to dobrá věc. Tak všechno, chodíte cvičit. Radio Žurnál. Tarku. Ano, máte Tarku. Helma. Potřebuji sponzora, vole. Budu si, vole, 500 půl kila, vole, si kdyžte. Tatarči. Za 5 minut to nemám, vole. Sám si polívkový žice na pečeři. Čau, prostě. Čiže jsme dali majonézu. Jsme dali majonézu, ty vole, do čeho ty vole. I do polívky. Došel, ale ukážu až doma asi, jelikož jsem v práci. Koupil jsem si šedou mikinu, ale pak jsem si koupil ještě takový triko oversize, takový tílko černý, ale to černý tílko, to jste viděli na videu, no, takže jsem si koupil vázy prostě, roláček, Gymshark, jo, takhle prostě, jo, jdeš. Tak tady mám někde, nevím kde to je, tady, mám to oversize triko, to se mi líbí, jako mně se líbí všechno, jo, mně se líbí všechno, ale tohle je prostě top, jo, to, ty rukávy prostě, to se mi líbí, to je to, ta barva taková, ta šedá, je pěkná, no, je to pěkný. A pak takový triko ještě, ale to tady asi nemám, víš co, jo mám, ne, nemám. Jo! Nevadí. Ještě takový triko, no, ale tu ukážu nikdy jindy, prostě nejsem připravený, bohužel na to. Dneska jsem měl ramena, já vím, že tam je video s rukou, ale já jsem teď přišel domů z tréninku, abych to dotočil ještě, protože předtím jsem to nedotočil. Takže proto. Teď jdu objem, já nevím, jestli jsem to říkal v tom videu, ale jdu objem. A třeba nevím, co dělám, jsem prostě ADHD. Čas, jedu objem a to asi do května nebo do března uvidím. Jsem suchý, vysušený. No. To je asi všechno teda. Behind. Čo, vole, to jsou záběry tohle.